proč znovu kandidujete? Proč do toho jdete znovu? Asi proto, že cítím obrovskou podporu a protože si myslím, že jsem si tam odpracovala kus práce pro české občany a chtěla bych v něm pokračovat. To, co jste odpracovala, co myslíte, že je to, co tam zůstalo za vámi, co třeba čeští občané podle vás tedy můžou ocenit? Je toho poměrně hodně. Já jsem měla poměrně širokou škálu výborů, ve kterých jsem pracovala, ale z těch úplně asi posledních a nejdůležitějších věcí je to určitě směrnice o spotřebitelských úvěrech, kde se mi úplně jako prvnímu člověku v Evropské unii podařilo zavést konečně právo být zapomenut, což je právo pro pacienty vyléčené z rakoviny, aby je vlastně ty finanční instituce a pojišťovny netrestaly za to, že kdysi měli rakovinu, což se dneska bohužel děje, protože ty jejich podmínky jsou prostě horší. A nedostanou třeba úvěry v takové výši, jak by mohli. Já jsem na tom pracovala hodně s pacientskými organizacemi, já se obecně věnuju hodně zdravotnictví a pomoci pacientským organizacím, takže to je určitě něco, na co jsem moc hrdá, ale zároveň v tom spotřebitelském úvěru je několik opatření, aby ty banky se s těmi lidmi prostě nemohly tak úplně dělat, co chtějí, například ve chvíli, kdy se dostanou do platební neschopnosti, aby ti lidé měli větší jistoty, že je nikdo nepošle do exekucí jenom v podstatě lusknutím prstu. A ta úplně poslední věc, na které jsem pracovala, je farmaceutický balíček, kde se mi podařilo, opět jsem si to napsala, vyjednala. A zatím to tedy prošlo jenom Evropským parlamentem, ale pevně věřím a doufám, že se to podaří dotlačit až do výsledného vítězného trialogu. A to jsou nákupy, hromadné nákupy léků pro pacienty se vzácnými onemocněními. Protože dneska bohužel v evropské situaci, v Evropské unii je situace taková, že v některých státech někteří pacienti ty léky mají a nebo nemají. A když mají ve všech, taky mají někteří třeba o několik let dřív. To je ta kauza Martínek, kterou jsme všichni sledovali, kterou jsme všichni podporovali a tohle prostě není fér a na to by Evropská unie měla najít řešení. Mně se ten pozměňovák podařilo napsat, podařilo se mi, že ho schválil celý parlament a pevně věřím, že když mi voliči dají šanci, že budu mít šanci ho vyjednávat i v trialogu. Kauza Martínek, já jenom připomenu, o co šlo, to byl ten nemocný chlapec, který, na kterého se vybíralo na stránce Donio a 150 milionů, yeah. Protože to byla léčba experimentální, která nebyla hrazená z pojištění, on už tuhle chvíli je snad po té léčbě. Má se výborně, a je to skvělý. A vy tedy myslíte, že právě těmto lidem, kteří mají velmi drahé léčby a které nehradí tedy pojišťovna, nebo většinou nehradí pojišťovna, takže to je něco, co by mohlo pomoct? No, my jsme tam vlastně dali, jakože by komise byla pověřená k hromadným nákupům. Doufám, že ne tak blbě, jak u covidu, z toho jsme se snad už všichni vyléčili, ale k transparentním hromadným nákupům, protože ono u těch vzácných onemocnění je to vždycky o tom, že těch pacientů máte velmi často pár po celé Evropě vlastně dohromady. A ve chvíli, kdy vyjednáváte léčbu pro jednoho toho nebo dva ty pacienty v jedné zemi, tak prostě tam ti Francouzi nebo Němci, kteří většinou mají těch pacientů víc, mají i větší ekonomickou sílu, mají prostě výhodu. A ty firmy to velmi často zneužívají. Takže my chceme, aby vzniknul v podstatě fond, ze kterého by se léky nakupovali, do kterého by přispívali členské státy, tak aby prostě pacient, jestli se narodí v České republice, ve Francii nebo v Řecku, bylo úplně jedno, protože když ten lék potřebuje, tak ho prostě dostane a nemusí se pořádat sbírky. Čili jde o to, že jednak by byla ta cena nižší a zároveň by to tedy platila Evropská unie, respektive Evropská komise někdo. Komise, ano. A zároveň by to bylo daleko časově jako méně náročné, protože ono, než vůbec donutíte tu farmafirmu dneska, aby třeba na malý český trh přišla, ona si velmi často vyhodnotí, že pro ní vlastně není tak úplně výhodný, když musí projít všemi schvalováky a že tak jako radši půjdeme na ty větší trhy. A z toho potom vzniká ta obrovská nerovnost, která se nám podařila nebo by se nám mohla podařit tím mým pozměňujícím návrhem právě v tom farmaceutickém balíčku prostě vyrovnat. A já si myslím, že je to fér a moc bych si přála, aby pacienti netrpěli za to, ve které zemi Evropské unie se narodí. Vy jste zmínila, co tedy podle vás je k vypíchnutí za tu vaši práci. Já jsem nedávno slyšel Jana Farského, kolegu kandidáta, tedy z kandidátky starostů, který mluvil o tom, jak vy fungujete a vlastně vás chválil konstruktivně v Evropském parlamentu. Jak tohle jde dohromady s tím, jaká rétorika je té koalice stačilo nebo některých vašich kolegů z té kandidátky vůči Evropské unii, vůči našemu členství v unii a tak dále?
Já si myslím, že to jde dohromady, protože samozřejmě možná tak, jak některé jiné politické strany to dělají a měli tam své kandidáty, kteří si to tam prostě přišli jenom odsedět, nedělali nic. I někteří kolegové ze současného období, ty statistiky jsou známé, tam prostě vystoupili párkrát, nedali jediný pozměňovák, nepracovali na jediné legislativě. Já přesto, že nesouhlasím s tím, kam se ta Evropská unie směřuje, tak přesto nemám pocit, že bych tam měla sedět se založenýma rukama, točit si videa na Facebook a tvrdit, jaký jsem jako běc a jak to tam půjdu rozbít. Prostě já jsem dostala, protože jsem z poměrně malé politické skupiny, takže my té práce europoslanecké máme víc, protože ono se to tam dělí vždycky po těch právě politických skupinách. A já jsem měla obrovské štěstí, že jsem pracovala toto období dokonce ve třech stálých a ve dvou zvláštních výborech. A vždycky jsem se snažila tam prostě prosadit co nejvíc, co může pomoct českým občanům. A myslím, že se mi řada toho i povedla. Já jsem dala ty dva konkrétní příklady, ale asi bychom to přišli na desítky dalších. V presklubu to říká předsedkyně KSČM a lídrině koalice Stačilo do Evropského parlamentu Kateřina Konečná. Frekvence 1 presklub. Každý den aktuální host. Je třeba schovat tu značku KSČM. Za koalici Stačilo? Vůbec ne. Bylo třeba se spojit, protože jestli někdo říká, že chce porazit Fialovu vládu, tak když se podíváme na výsledky voleb v roce 2021, kde propadlo 1 000 000 hlasů, tak další jako kandidatury těch malých vlastně nemají moc velký efekt. Oni nám to vlastně dneska ukázali i ty průzkumy z Temu, kde mají ty koaliční kandidátky. Já jsem moc hrdá na to, že koalice Stačilo, ta má 7,7%. Já to říkám dlouhodobě, že hlas pro nás nepropadne. A je to prostě o tom, že se musíte spojit, protože jinak opět si můžete na sítích hrát na to, že chcete někoho porazit, ale dopadnete s 2%, 3%, 4%, ale ty hlasy těch lidí propadnou a pak díky nim možná bude vládnout ještě další období třeba Petr Fiala nebo v Evropské komisi Ursula von der Leyen. Takže pojďme se podívat na to realisticky. Já jsem realistický politik a nechtěla jsem, aby ty hlasy znovu propadly. Zároveň vy tam máte všeho chuť spolukandidátů, řekněme, vaše dvojka na kandidáce, jestli se nepletu, pan Dostál ještě nedávno jezdil po republice s Jindřichem Reichlem a jeho hnutím pro, je tam pan Skalický, což je bývalý zastupitel za hnutí ANO, je tam celá řada těchto lidí, někdo by mohl říct slepenec. Z toho ostatně byla často kritizována a je koalice těch stran Spolu podvod na voličích, taky používalo. Není ten váš přístup vlastně velmi podobný? Já bych neřekla slepenec, já bych řekla koalice osobností a určitě není. Je přesně opačný, než má koalice Spolu. Koalice se spolu se spojila a vidíme to i v evropských volbách. Na v podstatě úplně jako různém prosazování svých programů. Když si vezmete Luďka Niedermayera, podporuje elektromobilitu, hlasoval pro zákaz spalováků, Saša Vondra proti němu bojoval. Hlasoval pro migrační pakt, Saša Vondra proti němu bojoval. Tak vlastně jako ti voliči podle mě vůbec netuší, jak ti lidé můžou fungovat v Evropském parlamentu. Tak oni můžou kroužkovat a ostatně nikdo z nich tu není, takže asi nemusíme se já to jenom říkám proto, že my, když jsme dávali dohromady tu koalici a ty osobnosti, tak základem byl program. Já jsem s každým z těch kandidátů mluvila, bavili jsme se velmi dlouho o tom konkrétním programu. A byli i lidé, kteří přišli a řekli, tohle třeba já bych nemohl prosazovat, myslím tím třeba vyšší zdanění firem nebo progresivní zdanění, daň z nepřiměřených zisků a podobně, což jsou všechno věci, které tam máme, protože tam utíkají miliardy v Evropské unii nebo z Evropské unie. A když řekli, že tohle by prostě nešlo, tak jsme šli od stolu, rozloučili jsme se snad jako přátelé nebo kamarádi, ale řekli jsme se, že takhle to nejde. A to je přesně ten opačný princip. Já si nedovedu představit, že bych měla na kandidáce někoho, kdo by třeba byl schopný hlasovat pro zrušení práva veta, nebo kdo by byl schopný hlasovat pro migrační pakt. No ano, koalice Spolu se na těch základních bodech programu taky dohodne. Oni podepsali, myslím, žádný základní nemají. Oni podepsali takové desatero na něm se údajně všichni shodnou, tak to je možná podobné, jako máte. Vy tedy říkáte, že ačkoliv tam jsou lidé z různých stran a z různého pozadí, řekněme, takže jste v tomhletom ohledu jakoby, řekněme, jednotní a například případně budete ve stejné frakci a tohle všechno pro vás určitě tedy platí. Určitě, určitě. A my teda se budeme bavit dokonce o vzniku nějaké nové politické frakce, protože se v Evropě rýsuje poměrně silná vlna levicových vlasteneckých sil, které by mohly být zvoleny, takže ale určitě budeme jednat dohromady a nechtěla bych, aby to dopadlo jak třeba v SPD nebo v ANO, kde jim půlka poslanců utekla.
Hostem Presklubu zůstává předsedkyně KSČM a lídrině koalice Stačilo do Evropského parlamentu Kateřina Konečná. Frekvence 1 Presklub. Čestmír Strakatý a host. Ve vašem programu mimo jiné říkáte, požadujeme využití všech nástrojů k ukončení ozbrojených konfliktů, zamezení dalším ztrátám na životech a ekonomickým škodám. Jde tedy o to ukončit co nejdříve válku na Ukrajině, jestli to chápu správně. Určitě teď aktuálně válku na Ukrajině, ale obecně to platí pro všechny konflikty, protože kde má Evropská unie nějaké možnosti. Evropská unie má poměrně silnou zahraniční službu. Já si myslím, že zatím se mý kolegové snažili hlasovat pouze pro to, jak tam dodávat více zbraní, více peněz, ale vůbec nepadaly, nebo návrhy padaly, ale neodhlasovali je pro to, abychom se snažili být i nějakým vyjednavačem nebo řekněme spíš zprostředkovatelem těch jednání. A já jsem přesvědčená o tom, že po 2 až 4 roce toho konfliktu se ukazuje, že více a více zbraní ten konflikt nevyřeší. A my říkáme dlouhodobě, že nepodporujeme zasílání dalších zbraní na Ukrajinu. Říkáme to v podstatě od začátku toho konfliktu. A myslím si, že dneska nám to ukazuje i to, že třeba pan prezident se k tomu teď z části přidal, kdy taky řekl, že bychom se asi měli začít bavit o tom, jak ty dva státy donutit k jednacímu stolu si sednout. Protože já nemám odvahu mluvit o míru. Ale když se budu bavit jenom o příměří, tak je to o tom, že prostě nebudou umírat lidé a nebudou vznikat další ekonomické škody, které následně bude muset sanovat Evropská unie. To je prostě realita. Citovala jste pana Pavla, který je pravda, že začal mluvit o tom, respektive on už to mluvil dřív a dnes tady v jednom z těch rozhovorů znovu zopakoval, že možná přišel čas na nějaké jednání o míru, zároveň on pořád říká, že je třeba posílat zbraně na Ukrajinu a pomáhat té zemi bránit se té ruské agresi, čili vy říkáte, my jsme od začátku byli proti, čili vy byste Ukrajině zbrojně nepomohli nějak bránit se té agresi. Já si myslím, že to nevede k ničemu jinému než k dalšímu. No tak vedlo by to k tomu, že by Rusko vyhrálo a dobilo by to větší část toho území. A není rozumnější zkusit donutit ty strany sednout si k jednacímu stolu tak, aby teď se přestalo bojovat a pak klidně, ať se 10 let jedná, ať je ta linie nějak jako zmražená, ale ať už neumírají další lidé. Já si myslím, že prostě 2 a 4 roku tam neustále posíláme. V podstatě Česká republika se odzbrojila a posíláme tam všechno, co máme. S tím jistě nesouhlasí ministryně obrany Jana Černochová. Ale ona to sama řekla, že jsme jim dali všechno, co jsme měli na skladech. Ne, já nevím, všechno, jestli už to doplnila. Co jsme měli na skladech jakoby navíc. To jsou dvě různé věci. Ale je to za stovky milionů, miliardy a takhle pokud to udělali všechny státy a vlastně teď už jako nemáte co posílat a různě to scháníte od navíc jako celá třeba ta iniciativa pana premiéra Fialy mi přijde muniční jako iniciativa, no. Šílená v tom, že jako my dneška netušíme, odkud ta munice bude. A jsou to státy, které jsou jako v pohodě, nebo jsou to státy, které nás potom můžou nějakým způsobem jako vydírat, nebo jsou to státy, které normálně kritizujeme za brutální porušování lidských práv a teď se nám hodí. My tohle prostě nepřijde. Pokud vím, je to často od obchodníků, je to různě ze světa. A kdo to koupili, ti obchodníci? Podle všeho tohle to bude zveřejněno potom, až ta munice bude na místě, aby nebylo ohrožen ten obchod. Jo, tak super, ale já si myslím, že vzhledem k tomu, že všichni jsme tam s největší pravděpodobností poslali všechno, co jsme měli volného tedy, ať neříkáme, že jsme poslali něco navíc a opravdu tyhle čísla, data se přiznám, neznám, nejsem vojenský různé expert. Státy k tomu přistupovaly různě, některé státy tak, jistě posílali. Teď už hledáme někde a já se ptám, jako jak dlouho budeme někde hledat a jak dlouho místo toho, abychom možná hledali to řešení za tím jednacím stolem. Možná jedna otázka, která je podstatná k té mojí předchozí. Podle vás je na místě pomáhat někomu, kdo se brání agresi obecně? Určitě je a my jednak já nespochybňuji jakkoliv humanitární pomoc, já nespochybňuji jakkoliv to, že jsme pomohli 100 000 uprchlíků, kteří k nám přišli. Já si myslím, že to bylo určitě správně. Znovu říkám, nás navíc ještě čeká ta 4. fáze, potom pomoci uprchlíkům, humanitární pomoci. Nyní financujeme z peněz evropských daňových poplatníků vůbec chod toho státu. My tam posíláme miliardy každý měsíc, aby vůbec měli na výplaty důchodů a na výplaty svých úředníků. K tomu dodáváme
dáme ty zbraně a ten pátý krok bude ale, že se po nás bude chtít rekonstrukce Ukrajiny, protože o tom se dneska v Bruselu mluví a to budou další stovky miliard, možná biliony eur. No, pro někoho jasně, ale zároveň je to příležitost investiční, například pro naše firmy, aby tam ale on to bude muset někdo zaplatit a ten někdo bude asi evropský daňový poplatník a já se ptám jak. Takže vydáme další dluhopisy. Paní Nerudová mi včera řekla, že chce vydávat dluhopisy na Green Deal, na to, aby byl realizovaný. Teď slyšíme o tom, že chceme vydávat dluhopisy na to, abychom nakupovali nějaký vojenský věci a ještě budeme rekonstruovat. A kde je ten evropský občan? My máme 20 milionů lidí v Evropě, žijících na hranici chudoby. My jsme ty peníze na Ukrajinu vzali z peněz třeba na screening pro pacienty. Já opravdu jsem jako velmi naštvaná, protože jsme ty peníze pro ty pacienty a třeba i na ty hromadné nákupy léku vyjednávali velmi složitě. A dopadlo to tak, že prostě někdo přišel, škrtl a řekl, že potřebuje na administrativu Ukrajiny. A já s tímhle prostě nemůžu souhlasit a nikdy nebudu souhlasit. Takže já neříkám nepomáhat, ale opravdu pomáhat za cenu toho, že brutálním způsobem jako v podstatě ohrozíme naše lidi, protože když nebudou screeningy, když nebude probíhat léčba, tak jako co se stane? Tak bude jenom hůř.